Takže dámy a pánové, vítám vás u dnešního tutoriálu. V dnešním videu se podíváme na to, jak udělat 5 základních druhů mountů a my už můžeme jít na to. Jako první vyhodíme jeho do frontu. Poté za pomocí našeho levého ukazováčku narazíme do provázku a naší pravou rukou jdeme pod jojo a přímo za jojo. Poté už jenom stačí vložit náš pravý ukazováček do nově vzniklého očka a přehodit jojo přes náš pravý ukazováček směrem dopředu a bindnout. Teďka si to ještě ukážeme z mého pohledu pro lepší pochopení. Nyní si ještě ukážeme druhou variantu tohoto mountu. Začátek je úplně stejný jako předtím. Místo toho, abychom šli pod jojo a za jojo, tak dáme náš pravý ukazováček těsně nad jojo a přehodíme přes něj jojo. Budíny mount se dá popsat jakožto double or nothing přes palec. Vyhodíte jojo do sideu, jdete přes palec, přes ten palec poté to jde na váš pravý ukazováček, jojo jde spodem na váš levý ukazováček a poté co trefíte provázek, tak jste v Houdini mountu. Kamikaze mount vychází z Houdini mountu. Jako první uděláme Houdini mount a smyčku z našeho levého palce nandáme na jojo. A jsme v kamikaze mountu. Jeden na půl mountu vyhodíte do sajdu tak, aby bylo přes váš levý a pravý ukazováček. Poté už jenom stačí trefit horní provázek ze spod a přihodíte ho přes váš pravý ukazováček. Po dva způsoby, jak se dostat do wrist mountu, se radši ukážeme z mého pohledu. První způsob začíná s double or nothing. Do double or nothing strčíme celou naší pravou ruku. Nyní už stačí jenom udělat double trapeze do očka na pravé ruce. Pustíme všechny provázky z naší levé ruky a jsme ve wrist mountu. Na to, abychom se dostali z wrist mountu pryč, tak za pomocí našeho palce a levého ukazováčku si uděláme takové kleště a roztáhneme provázek a jen vyskočíme ven směrem doleva horním největším očkem. Pak už stačí jenom pustit všechny provázky z levé a pravé ruky a můžeme bindnout. U druhého typu wrist mountu opět začínáme hodem do sideu, poté jdeme přes náš levý ukazováček, následně přes celou ruku a poté přes levý ukazováček se trefíme na prostřední string, který nám opět vznikl jako u předchozího stylu. Nyní už stačí stejným způsobem jako předtím vyskočit ven a je to. Takže pokud se vám tento tutoriál líbil, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář či odběr. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím ahoj!